Někteří lidé hledají hotový dům a jiní si raději postaví vlastní příběh. Když koupíte hotový dům, tak se musíte vždycky víceméně přizpůsobit nápadům někoho jiného. Ale když si koupíte vlastní stavební pozemek, tak si postavíte dům přesně podle svých představ. Máme pro vás krásný stavební pozemek v obci Telnice. Pozemek o výměře 1237 metrů čtverečních, kam se vám vejde nejen rodinný dům s terasou, zahradou, ale třeba i trampolína, bazén nebo záhon s rajčaty, to už nechám na vás. Pozemek se nachází v zastavitelné ploše určené především pro výstavbu rodinného domu. Součástí je i podíl na příjezdové komunikaci a na hranici pozemku už máte připravenou elektrickou přípojku. Obec Telnice je oblíbená, protože zde nabízí klidné bydlení a přitom je to kousek do Ústí nad Labem nebo do Teplic. Najdete tady školku, obchod, poštu, restauraci a další potřebné služby. A když budete mít chuť vypnout od každodenního schonu, stačí se vydat směrem do přírody, protože Krušné hory máte doslova za rohem. Jestli hledáte místo, kde jednou vznikne váš nový domov, možná, že právě stojíte na tom správném pozemku. Více informací vám rádi poskytneme v naší realitní kanceláři Petra Suchá Reality. Zavolejte, poptejte se na více informací a případně si domluvte prohlídku pozemku. Rádi vás uvidíme.